Ale že tam hoří přímo, že mu to tam hoří, že? Dobře, tak jo, tak Dané, půjdeš se mnou? No, jasné, klidně. Vemem teda engineu a... Mám jest taky. Vy asi počkejte zase tady, co to udělá, když tak zavoláme. Jenom opakuju, engine je prázdná, jo? Jo, počítáme s tím. Tak, jdem. Co děláš? Já, ty jsi tu? No, já sedím vedle tebe a čekám, až pojedeš dopředu. Já jsem myslel, že jsi vpředu v tom autě. Ne. Tak, houkačky, ven to klidně přes dálnici do protisměru a jedem. No, dneska se tu dějí jakože zaujímavé věci. To jo. Auto po cestě natankujeme? Jo. Jinak jsem pro tebe něco udělal a jestli to dozvíš, tak mě zabiješ. Co zase? To bude překvapko. No tam to čudí, poriadne teda. To je benzínka. On říkal, že to je nějaký louce. No, dneska to je zaujímavé teda. Jdeme. Elektroniky někde vlevo. A říkal na louce, kde poté je nějaká louka. No, nevím, možno tu hore někde. Ale ten, kdo volal ohledně toho UFO, nespecifikoval náhodou, kde by to mělo přesně být. A teď mluvili o UFO. No, ten pilot toho vrtulníku z letiště říkal... Jo, máme jo, to. Jo, už ho máme. Tady je ten kopeček, tady tak bys mohl. Tady to je dobrý. Sice... Ty kokos, mne se asi snívá. Vám se to nezdá. Tak vítáme ho zpátky. Vítáme ho zpátky. Vítáme. Co?
se nestalo. Tak jo, našli jsme tady další pomerřelý věcičky a našli jsme tady u Fumny. Já tam nejdem. No nic, na tohle sere. S tímhle nic my neuděláme. Zajdem uhasit tu benzínu a vrátíme se k raketě. A kdyby se třeba jako aspoň nějak změřili nějakou radioaktivitu, jestli má jako něco nebo tak? Jestli na to má to taky jako přísorek, že? No máme, no. No. Kluci, můžete sem přijet taky změřit ohledně radioaktivity. To je jako všechno jako propaganda, jo? Když se tam podíváš, tak je tam FIB nápis, který se budu točit. Je to postal 3040. Já si myslím, že... A paní Toš, můžeme s vámi to, jenom rychlej ten interview. Se mnou. Okay, no. Můžeme to na tu stanici, ta na tu... No, jasně. No tak tam musíš nastartovat. Jestli to být útok moje domovská planeta, tak proč oni mi neříct dřív? Prosím, takže myslíte, že vás přesně jenkoliv zvednou? To já nemyslím, protože já myslím, že to být odvážný. Ono to najde. Že oni spadnou. Ty si asi s tím loutem nepřijel, co? Takže si myslíte, že to bude pouhý nějaký jako... Že se někdo vybourává. Vlastně. Tak počkáme. To nevědět. Rozumím, děkujeme. Děkujeme moc a budeme se těšit na další s vámi rozhovory. No tak jak jsme mohli slyšet, tak tady je to... Pouhá propaganda a někdo si myslí, že to je, že neumí říct. No, já jsem vypínal motor, no. Myslím, že to je zatím pro dnešek vše a doufám, že už se dneska nic nestane. Jo. Zdraví vás, John Garden, a konec. A Josefí. Jak jen slyším. Dobrý, ne? Skvělý, dík moc, krása. Budete mít zájem teda o nějaký ten záběr z toho vrtulníku? Tango. Tady pan pilot, jo? Jdeme. Jo, hele, uděláte nějaký menší okruh, mezi tím, co jsme si tam povídali. No, já uvidím, jak to půjde ovládat v tom vrtulníku, kamera. Absolutně. Pojď nám prosím tě rovnou nastartovat engine. Já vím, já už jsem to zkoušel, ale to se jako, to mi nelíbí. Ale tu vytahoval ten, víš, Howard. Aha. A Howard tam zůstal, protože řekl, že mě se nechce. To já nesmím, tady být tak moc hyperaktivní. Dobrý, do toho změřit. Že prej jim stačí to, jak já být aktivní normálně. Ježišmarja. Za co to já ne, to je opička. To já nebýt. Jo, já jsem vás viděl, kuličku jste po něm hodil po pánovi. To já nebýt. Já mít to je za to, že si vezmeme do desadí toho Lenky a tam jsi. A nějaká tráva. A jen kulička. Oni na vrtulník, to je lepší nápad. Šefáče, když jsme si jen nedejchali toho plynu z té rakety, tak tohle to se mi jenom zdá. Hele, všechno je možný. Jo. Co budu tady vlastně nic sejít? A nevím, prvý viděl, že padl losky a on nebyl při raketě, až potom přišel. Počkat, pacha, vrtul! Ej, počkej, nemám ať až... Kárdo, nevíš, jak jste si dal nějak vypnul jakoby GPS, kde jsi v autě? Hele, ze zadu vytýká nějaká kapalina, neznámá, ale jinak radioaktivitu naměřená. No, ještě možná tady pan... Okej, tak počkej, tak tam kouknem. A zkus, když tak zajít... Nebo počkej. Přemýšlím, co s tím. Jo, a ještě jednu lodě stranu. Jestli to zasypem tím, aspoň sorbentem. Já se na to dopadil, jestli říká, že to je čistý, tak koukne na to. Myslíš, že to, tady paní šéfová to bude ošetřovat teďka? To bude teďka. Nevím. Jo, pokud taky prosím. Můžu taky prosím. Děkuju.
No, tak bych to zasypal jenom a pojďme. Takže zasypal. Ježiš, počkej, ono... Však ono to je naštartované, není? Ale já nevím, jak vypadá naštartovaná UFO loď, ale bliká to, svítí to. No však právě to jako... Nevím, vytýká z toho nějaká neznámá zapojená radioaktivita kolem toho není, tak Lukáš přemýšlí, jestli to zasypat nebo ponechat. Tady to máme nechat vytýct. Jo. Tak tady by to mělo být v pohodě, jediné co, že se něco vytýká a nejsme schopni to zastavit. A teď? Tak oba dva zavřít. Tak teďka otevřít. Tak jo, no, tak super, tak aspoň tak. Aspoň, že to nehoří. Nehoří, to je... Ach, to je dobrý, no. Já to seru. Tak, a teďka otevřít. Ne, já mám... Naposledy. Já mám kolegu. Semínko. Tak vám pošlu telefonní číslo na aplikaci. Jsem tady. Skvělý. Semínko. Je, pan Santa. No, já musím na stanici teďka. Jo. Odemknout, jo. No co my, tohle asi necháme bejt a jedem k tý raketě, ne? Tam a mě by zaujímalo, že či se našli nějaké těla. Ale asi to ne. Asi ne. Ajdu, ne to. Dobrý, pohoda. Když už mě to ani nepotřebujete, jo? Ne, dobrý, díky. A když tak na aplikaci tam... Často venžinou, no. Máte telefon čísla, jak si mě uložte, jako... No, jasný, jo. Rozumím. Tak zatím. Mějte se. Mějte taky. Jo, já ji vlastně nenastartuju. No právě. Jseš asi na špatný vysílačce. Jo. Zkus to přivázat. Nemám lano. No, pěkně. To asi nic, že? Tak prebehni tě pre Havarda, ne? No, teď tam jedem. Jestli se mu sem bude chtít. Nebo máte u sebe nějakou bombu? Nemám u sebe bombu. Já myslím, něco mám. Tak zkusíme uhlasit to benzínku. Já tam třeba požár zase nevidím.
Já tam nic nevidím. Dané, vykašle se na to. Zaujímavé. Když mě zbeže havardu, že se nic nechce už. Co to? Že mě štve, že se havardovi nic jako nechce dělat. No lebo on to položil, už víš, tak jako. No jasně, no tak. Od zajtra se ani nepáchne. Dobře, ale chtěl tady zůstat, ne? Ale zůstal na dobrovolným hasičově, tak i tak má fungovat, že? Tak můj názor je takový, že když nic se nic dělá, tak jako, nevím, no tak. Ale to tak dopadne, se několika po sobě neukáže. A nevím, proč se začal chovat tak. Kde jste se vlákali? Normálně jsme třeba prověřovali požáry. My jsme byli UFO. Potřebujeme tě. Musíš nám nastartovat engine, jinak s ní neodjedem. Kterou? No to kterou si vytáhl. Jo, takže jdeš s náma k UFO. A kde je? No UFO. UFO? Aha. Kde je UFO nebo jako? Takže jdeš s náma? Spadnu tím, no 2040 se sá někde tam. Jeden pro tu engine luky. 30, 40. Že? Jo, 30, 40. No tak tam ty Howardy, ne? Okay. I ty dva před... Ok, jdem. To natáčel jsem záběry pro televizi. Jo. No, už to aspoň vymyslej, co s tím? Tak jako zatím ne, říkám, to se prostě musí konečně někdo jako zavolat pana starostu, že jo? Pan starosta musí rozhodnout. Měli by sem naklusat okamžitě šerifové, celou oblast uzavřít, případně armáda, jako. A evidentně panu starostovi ještě do teďka ani nikdo jako nezavolal. Tady jako teďko z nás tady nikdo není kompetentní tady s tím něco řešit, že jo? A ty máš číslo na starostu? Číslo mám, ale jako to... evidentně není ve městě. Je to takhle. Se můžu podívat ještě jednou. No, není. Píšeme to, že není. Že jako maximálně to tady můžeme nechat uzavřený to oblast, nechat vyhořet to palivo, co tam je, doufat, že to neexploduje, no. A nebo doufat, že sem nespadne třeba druhá raketa ještě. A tý oběžní dráze určitě není jenom jedno. Když už ještě strašte. No, teď, hele, já mám za to, že... Jedna. Já mám za to, že dokonce prej má zacílený na nějaký Zentorno, který stojí o kousek dál. Ale houby! Tak vy jste bohatý, vy si to můžete dovolit koupit ještě 10x. A to jste jako zjistil jak? Typuju. Jo, typujete, jo. A tak jako, že když jsem si to auto koupil a zbylo mi 10 tisíc, to už je jiný, něco jiného, co? Tak to já nevím, já neznám váš účet, že jo. Já bych ho taky nikdy nechtěl znát. A tak já nevím, proč si všichni myslí, že když je někdo majitel nějakého podniku, že hned musí být miliony. Většinou to tak je, ne? Ne. Zajímavý. To tak být, tak já to si jsme... moc nechat ta benzínka. To jsme jako v Americe, jo? V zemi tisíce možností a peněz. No tak jako asi jo, kdybych všechny ty peníze, co zaměstnanci viděli, jsem si nechával, tak asi jako nějaký milion už
mám za tu dobu, ale... Ale jako já jim to nechávám na výplaty, pochopitelně. Yes, tak co tady budeme dělat? Já vůbec nevím. Jakože, jelikož je tohle evidentně pozemek ve dvůdu, no, tak asi byste se měl hlavně starat vy, no. O to, co s tím. Třeba už je to teďko vaše, že jo, nechte to vyhořet a je to vaše, dělejte si počkejte pak s tím, co jako chcete. Co já s tím, tak došlo, je došlo to dobrý, ne? Je to evidentně jasně vojenská záležitost, to není moje věc. To sice jo, to máte pravdu, jako je tam jasně napsáno. Já mít lepší otázka, komu vy ukrast banán, že vám sem schodit raketa? Tak jsem se taky ptal pána, co? Jsem se taky pána ptal, co komu udělal. Nejdřív tady měl bombu, teď tady má padlou raketu. No, ty taky. Protože jsme jeli pro tu engineu a říkám, co chceš řídit, engineu nebo ten skva. A on, že, no já uklidím tu engineu do garáže, říkám, on tě nabrát na stanici. Ne, já už nebudu. Já jí schovám do garáže. A už nebudu. Takže, tak. Aha. Takže asi odchází nebo bude na stanici. Otázka. A já taky ne, protože tohle by kárku byl jako neuzhodný. Tohle rozhodně ne. Co k tomu povedat? No, co k tomu povědat? Takový chování se nečeká. Auto? Auto? Na letišti co jako... Obrovská vrtulník. Jo, krkbop, no ten to neutáhne. Má problém s... Jemu se to vrátí, neboj se. No, a to si někdo pamatuje. No mě to je, no. Hlavně my jsme mu snad nic neudělali, ne? Jo, počkat, jo. Jediné co, že jsem řekl, že jestli chce ta fakt skončit, tak nemusí čekat 3 dny. Lukáš, já to nechápu. Já jsem ani u toho nebyl, já jedním chci, takže já vás chci